Od 87 do 90. Více dam, bude tam ta vrchní linka čitelnější, protože více dam. Okay. What do we got? Ready? Yeah. 1 minute to go. Yes. Mně osobně to tady teda zní docela vyrovnaně. Tak pojďme, ještě jednou ten noc. Jardo, prosím pěkně, uplavme partitu tak, že ve vrchních smycích